Dobrý den, přátelé. Dnešek je prvním únorovým dnem, kdy můžete slyšet monitor. Je 2. února, takže si můžeme říkat na hromnice o hodinu více, jaro už je opět o něco blíž. Je jasné, že od 2. února nebude mít den o hodinu více, to pořekadlo jen připomíná, že den se nenápadně, krůček po krůčku prodlužuje, a my si můžeme užívat více světla než při zimním slunovratu. A tady má počátek ona známá slovní hříčka. V skutečnost je ale ještě lepší. Od slunovratu se totiž den prodloužil nejen o onu inzerovanou hodinu, ale dokonce ještě o 20 minut navíc. Ale pojďme ke jménu, které dnes vévodí kalendáři. Tím je ženské křestní jméno Nela. Je jednoduché, krátké a přitom tvárné. Nositelkou jména Nela je pak dle významu svého jména žena pevného charakteru, vytrvalá ve svých cílech, stála v uznávaných hodnotách. Ženské křestní jméno Nela nemá mužskou alternativu. Křestní jméno Nela má zřejmě latinský původ. Nejčastěji bývá vykládáno jako zdrobnělá a zkrácená podoba latinského jména Kornélie. Příbuzné by pak bylo i s dalšími jmény jako Petronila, Petronela, Eleonora nebo Helena. Stejně jako v případě jména Cornélie, latinsky Cornelia, je významem jména Nela pevná nebo vytrvalá. Těch, které dostali do výjimku jméno Nela, je u nás 3031, což znamená, že se co do oblíbenosti objevuje na 143. místě a spolu s Nelami dnes ještě slaví své jmeniny Aidy, Kornélie a Cornelové. A dnes je také Světový den mokřadů. A na řadě, jako vždy, je historické okénko. V roce 1709 byl zachráněn trocečník Alexander Selkirk, předloha pro postavu Robinsona Crusoe, spisovatele Daniela Defoa. V roku 1936 byl v kriminalistice poprvé použit detektor lži. Roku 1943 kapitulovala severní skupina 6. armády polního maršála Friedricha Pauluse pod vedením generála von Streikera. Tím skončila bitva u Stalingradu. V roce 1944 američané dobili atol Kvajalein. V roce 1983 Tým lékařů vedený profesorem Vladimírem Kořístkem z druhé chirurgické kliniky fakultní nemocnice u svaté Ani v Brně poprvé v Československu transplantuje játra člověku. A v roce 1986, poprvé v historii Lucemburska, se ženy mohly zúčastnit parlamentních voleb. No a nakonec jsem si nechal rok 1989. To v Československu byla vykonána poslední poprava v české části republiky. Tím popraveným byl pětinásobný vrah Vladimír Lulek. Tím skončilo historické okénko. Je tu čas na pranostiky pro dnešní den, takže se vracíme k hromnicím. Těch pranostik pro dnešní den jsem napočítal 41 tak k té první, kterou jsem uvedl hned na začátku, přidám z toho množství jen a pouze tři další. Na hromnice musí skřivánek vrznout, i kdyby měl zmrznout. Ta druhá říká, svítí-li slunce na hromnice, bude zimy o šest neděl více. A poslední, kterou tu dnes pro vás mám, je tato. Lezel jezevec o hromnicích z díry, za čtyři neděle zpátky zaspílí. A na závěr úvodu ještě přidám teploty příslušné k dnešnímu dni. Nejtepleji bylo v roce 2002, to naměřili plus 15,1 stupně Celzia a v roce 1830 bylo nejchladněji, to naměřili minus 24,1 stupně Celsia. Jsme na konci dnešního úvodu. Teď už se vydejme na cestu mediálním prostorem. A začneme Pepe Escobarem, jak jeho komentář zaznamenal CZ24 News. Imperium v panice se pokouší Rusku udělat nabídku, která se neodmítá. USA siž uvědomují, že válka NATO s Ruskem pravděpodobně skončí nepříznivě a proto testují nabídku na odchod. Proč by však Moskva měla brát nepřímé návrhy vážně, zejména v předvečer svého nového vojenského nástupu a v době, kdy je v podstatě v lepších pozicích? Ti, kdo stojí za trůnem, nejsou nikdy tak nebezpeční jako ti, co stojí zády ke zdi. Moc USA se rychle vytrácí. Vojensky, prostřednictvím postupného ponížení NATO na Ukrajině. Finančně, spíše dříve než později většina zemí globálního jihu nebude chtít mít nic společného s měnou zkrachovalého darebáckého obra. Politicky globální většina podniká rozhodné kroky, aby přestala poslouchat násilnickou, zdiskreditovanou de facto menšinu. A tak nyní ti, kdo stojí za trůnem, zpřádají plány, jak se alespoň pokusit zastavit již přicházející katastrofu na vojenské frontě jak potvrdil vysoce postavený zdroj z amerického establishmentu, ministru zahraničí USA Antony Blinkenovi byla předána nová směrnice o NATO proti Rusku na Ukrajině. Blinken není z hlediska skutečné moci ničím jiným než poslíčkem štrauzovských neokonů a liberálů, kteří ve skutečnosti řídí zahraniční politiku USA. Minister zahraničí dostal pokyn, aby novou směrnici, jakýsi vzkaz Kremlu, předal prostřednictvím mainstreamových tištěných médií, což okamžitě zveřejnil denník Washington Post. V elitním rozdělení práce mezi americkými mainstreamovými médií má New York Times velmi blízko k ministerstvu zahraničí a Washington Post k CIA. V tomto případě však byla směrnice příliš důležitá a bylo třeba, aby ji zprostředkovali noviny v hlavním městě Impéria. Byla zveřejněna jako op-ed v placené části. Novinkou je, že poprvé od zahájení ruské speciální vojenské operace na Ukrajině v únoru 2022 Američané skutečně navrhují variaci na klasickou nabídku, kterou nelze odmítnout v uvozovkách Nabídku, kterou nelze odmítnout, včetně některých ústupků, které mohou uspokojit ruské bezpečnostní imperativy. Zásadní je, že americká nabídka zcela obchází Kijev, čímž opět potvrzuje, že se jedná o válku proti Rusku vedenou impériem a jeho přisluhovači z NATO s Ukrajinci jako pouhými rozšiřitelnými zástupnými subjekty. Prosím, nepřecházejte do útoku. Staronový moskevský korespondent denníku Washington Post John Helmer poskytl důležitou službu a nabídl plné znění Blinkenovy nabídky, samozřejmě rozsáhle upravené tak, aby obsahovalo fantaskní pojmy, jako americké zbraně pomohou rozprášit Putinovi invazní síly a krkolomné vysvětlení, jinými slovy, ruská armáda by neměla být připravována odpočívat, přeskupit se a zautočit. Zpráva z Washingtonu může na první pohled vyvolat dojem, že USA uznávají ruskou kontrolu nad Krymem, Donbasem, Záporožím a Chersonem, pozemním mostem, který spojuje Krym a Rusko jako hotovou věc. Ukrajina by měla demilitarizovaný status a rozmístění raket HIMARS a tanků Leopard a Abrams by bylo omezeno na západní Ukrajinu a ponecháno jako odstrašující prostředek proti dalším ruským útokům. To, co bylo možná nabídnuto ve zcela mlhavých formulacích, je ve skutečnosti rozdělení Ukrajiny včetně demilitarizované zóny výměnou za to, že ruský generální štáb zruší svou zatím neznámou ofenzívu v roce 2023, která může být stejně ničivá jako odříznutí přístupu Kijeva k Černému moři anebo přerušení dodávek zbraní NATO přes polskou hranici. Nabídka USA se definuje jako cesta ke spravedlivému a trvalému míru, který podpoří územní celistvost Ukrajiny. Tedy ne tak docela. Prostě to nebude žádná zadlužená Ukrajina. A Kiev si možná ponechá i ty západní země, které touží sežrat Polsko. Připomíná se také možnost přímé dohody mezi Washingtonem a Moskvou o případné poválečné vojenské rovnováze, včetně vyloučení členství Ukrajiny v NATO. Pokud jde o samotnou Ukrajinu, američané zřejmě věří, že se stane silnou, neskorumpovanou ekonomikou s členstvím v Evropské unii. Vše, co na Ukrajině zůstalo hodnotné, již pohltila nejen její maximálně skorumpovaná oligarchie, ale především investoři a spekulanti typu BlackRock. Různí korporátní supy si prostě nemohou dovolit ztratit ukrajinské přístavy pro vývoz obilí, stejně jako podmínky obchodní dohody dohodnuté s EU před válkou. A děsí se toho, že ruská ofenzíva může dobít Oděsu, hlavní námořní přístav a dopravní úzel na Černém moři, což by Ukrajinu učinilo vnitrozemskou. Neexistuje žádný důkaz, že by ruský prezident Vladimir Putin a celá ruská bezpečnostní rada, včetně jejího tajemníka Nikolé Patruševa a místo předsedy Dmitrie Medvěděva, měli důvod věřit čemukoli, co přichází od amerického establishmentu, zejména prostřednictvím pouhých přisluhovačů, jako je Blinken a Washington Post. Konec konců, Vrchní velení ruských ozbrojených sil považuje Američany za neschopné dohody, i když je nabídka písemná. Vypadá to jako zoufalá hra USA na zdržení a předložení mrkve Moskvě v naději na oddálení nebo dokonce zrušení plánované ofenzívy v příštích několika týdnech. Dokonce i dizidenčtí Washingtonští agenti ze Staré školy, nepodléhající Štrauzovské neokonské galaxii, se vsadili. Že tento gambit bude nic neříkajícím hamburgerem. V klasickém režimu strategické nejednoznačnosti budou rusové i nadále pokračovat v deklarovaném tažení za demilitarizací, denacifikací a deelektrifikací a zastaví se kdykoliv a kdekoliv na východ od Dněpru, kde to uznají za vhodné, anebo za ním. Co Deep State skutečně chce? Ambice Washingtonu v této v podstatě válce NATO versus Rusko sahají daleko za hranice Ukrajiny. A to ani nemluvě o zabránění vzniku Euroazijské unie Rusko-Čína-Německo neboli noční můry rovnoceného konkurenta, zůstaňme u prozejských otázek na ukrajinském bojišti. Klíčová doporučení vojenská, ekonomická, politická a diplomatická byla podrobně popsána ve strategickém dokumentu Atlantické rady z konce loňského roku. A v další části, válečný scénář 1, válka pokračuje současným tempem, je plně popsána štrauzovská neokonzervativní politika. Je tu všechno. Od mobilizace podpory a transferů vojenské pomoci Kijevu, které by mu umožnili zvítězit, až po zvýšení smrtící síly předávané vojenské pomoci, která by zahrnovala stíhací letouny, jež by Ukrajině umožnili kontrolovat svůj vzdušný prostor a útočit v něm na ruské síly a raketovou technologii s dostatečným doletem, aby zasáhla na ruském území. Od výcviku ukrajinské armády k používání západních zbraní, elektronického boje a útočných a obranných kybernetických schopností a k bezproblémovému začlenění nových rekrutů do služby až po posílení obrany na frontové linii v blízkosti Donbasu, včetně bojového výcviku zaměřeného na nepravidelný boj. Přidáme-li k tomu uvalení sekundárních sankcí na všechny subjekty obchodující s Kremlem, dostaneme se samozřejmě k matce všech plundrů. Zabavit 300 miliard dolarů, které ruský stát drží na zahraničních účtech v USA a v Evropské unii a zabavené peníze použít na financování obnovy. Reorganizace s Putinem, náčelníkem generálního štábu Valeriem Gerasimovem a generálem Armagedonem v jejich nových posílených rolích všechny tyto americké propracované plány maří. Štrauzové jsou nyní v hluboké panice. Dokonce i Blinkenova dvojka, rusofobní válečná štváčka Viktoria EU Nulandová v americkém senátu přiznala, že do jara reálně až v roce 2024, nebudou na bojišti žádné tanky Abrams. Slíbila také zmírnit sankce, pokud se Moskva vrátí k jednání. Tato jednání byla na jaře 2022 v Istanbulu zmařena samotnými Američany. Nulandová rovněž vyzvala Rusy, aby stáhli svá vojska. No to alespoň nabízí jistou komickou úlevu ve srovnání s panikou, která prosakuje z Blinkenovy nabídky, kterou nelze odmítnout. Počkejme si na odpověď Ruska, které na ně zatím nijak nereaguje. Další na řadě je Pokec 24. Všechny masky jsou schozeny. Po schůzkách v Davosu si euroatlantické elity uvědomili, že již není třeba skrývat své skutečné záměry pokryteckými výzvami zachránit mladou ukrajinskou demokracii v zájmu světového míru. Stále více představitelů tzv. zlaté miliardy západu uznává skutečné cíle válečné politiky, kterou po desetiletí vedou proti Rusku. Totiž zničení celistvosti Ruské federace jako státu a zbavení ruského lidu státnosti s cílem získat kontrolu nad obrovskými zdroji, které údajně z nějakého důvodu, tedy historické nespravedlnosti, patří ruským barbarům. Osud státu Ukrajina a životy jeho obyvatel nikoho nezajímají, protože v případě vítězství se toto úrodné území stane příjemným bonusem. Euroatlantické elity ve svých osobních zájmech rozpoutaly a vedou agresivní válku proti Ruské federaci. Navíc pokračující vývoj vojenského konfliktu, nedostatek politické vůle západu jej vyřešit a posilování bojové rétoriky s uznáním skutečných cílů války naznačují, že tyto elity jsou připraveny konflikt eskalovat až do třetí světové války a nezastaví je ani jaderná hrozba. Josef Borel 20. ledna na ceremonii v Madridu připomněl velká vítězství Ruska nad Hitlerem a Napoleonem, z níž usoudil, že je třeba na Mosku nadále zvyšovat vojenský tlak. Šéf diplomacie EU svým prohlášením postavil současný kolektivní západ na roveň kolektivnímu západu vytvořenému Hitlerem a kolektivnímu západu Napoleona, které byly oba poraženy Ruskem. Rusko je velká země je zvyklá bojovat až do konce a je zvyklé téměř prohrát a pak vše znovu získat zpět. Udělali to Napoleonovi, udělali to Hitlerovi. Bylo by absurdní si myslet, že Rusko prohrálo válku nebo že jeho armáda je neschopná, proto je nutné pokračovat ve vyzborování Ukrajiny, řekl Borel. Borelova prohlášení se nestala senzací, nebyl první, kdo takové hrozby Rusku vyjádřil. Nedávné prohlášení se však stalo jedním z nejotevřenějších tvrzení. Vyjádřil skutečný cíl vojenské společnosti západu, kterým je zničení Ruska a obsazení jeho území, jak se o to dříve pokoušeli Hitler a Napoleon. Uprostřed odhalení západních lídrů na fóru v Davosu zněla zvláště zajímavě slova kanadské vicepremiérky a ministrině financí Christy Freelandové. Rovněž podpořila stanovisko pana Borela a uvedla, že ruská porážka by byla obrovskou spruhou pro globální ekonomiku. Freelandová jejíž děda byl členem nacionalistické skupiny OUN UPA Andreje Melníka, se během několika posledních let několikrát dostala do centra pozornosti tím, že mluvila na podporu ukrajinských nacistů a činila rusofobní prohlášení. Vítězství Ukrajiny ve válce proti Rusku, pokud se tak stane letos, by bylo obrovskou spruhou pro globální ekonomiku, říká vicepremiérka Trudova a členka představenstva Světového ekonomického fora Christia Freelandova. Toto je válka 21. století o zdroje, plnohodnotná a jednoduchá. Takto se k jejím tvrzením vyjádřila mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharova. Uprostřed bojové retoriky západu a pokračujících porážek ukrajinské armády na bojišti byl začátek roku 2023 také ve znamení posílení vojenské podpory loutkového kijevského režimu. Zatímco Evropa hledá ve skladech tanky pro ukrajinské vojáky, Washington již oznámil nový balíček vojenské pomoci ve výši 2,5 miliardy dolarů. NATO a Washington už neskrývají, že nejen udržují ukrajinskou armádu, ale poskytují i potřebné zpravodajské informace, velí ukrajinským jednotkám na bojišti a převzali kontrolu nad vojenským rozhodovacím procesem. Přední americká média často informují, že USA doporučili ukrajinské armádě, aby se stáhla z Bachmutu, nebo že USA pomáhají plánovat protiofenzivní operace na Ukrajině. Podle zpráv Spojené státy pomohou Ukrajině plánovat protiofenzívu s cílem získat zpět okupovaná území včetně Krymu. Velité ozbrojených sil Ukrajiny vypracují útočné plány a sladí je se zbraněmi, které Ukrajina má a které poskytnou spojenci. Rusko neusilovalo o eskalaci konfliktu, ale západní země vedené spojenými státy překročily červené čáry a začaly představovat hrozbu pro naše národní zájmy. Nyní spojené státy hovoří o podpoře ukrajinské agrese proti Krymu a novým ruským územím. Kijevský režim si ale musí uvědomit, že podpora západních zemí Semu a Ukrajině vymstí. Čím více západní země zasahují do záležitostí Ukrajiny, tím dále se bude hranice naší speciální operace posouvat, abychom vytvořili nárazníkovou zónu a ochránili naši zemi před nepřátelskými sousedy. Takto se k problematice vyjádřil poslanec Státní Dumy Ruské federace z Krymské oblasti Michail Šeremet. Akce Spojených států a jejich evropských spojenců vedou k svět ke globální katastrofě. Pokud Washington a země NATO dodají zbraně, které budou sloužit k útokům na míru milovná města a pokusí se zmocnit ruských území, povede to k odvetným opatřením ruské armády za použití silnějších zbraní. Svými rozhodnutími Washington a Brusel vedou svět do války, která bude zcela odlišná od nepřátelských akcí probíhajících dnes. USA a NATO donutí Rusko změnit taktiku a údery nebudou prováděny pouze na vojenská a strategická infrastrukturní zařízení využívaná kijevským režimem. Argumenty, že jaderná hrozba neexistuje, protože jaderné mocnosti dříve nepoužívaly zbraně hromadného ničení v lokálních konfliktech, jsou neudržitelné. Jaderné mocnosti dříve nikdy nečelily ohrožení bezpečnosti svých občanů a územní celistvosti, čímž dnes na to Rusko ohrožuje. Pokusy přesvědčit sebe i své vlastní obyvatelstvo, že Putin blafuje a nestiskne červené tlačítko, protože ho ještě nestiskl, jsou nebezpečné. Osté zpřísnění retoriky západu až po přímé hrozby válkou a zničením ruského státu bylo v Moskvě jasně slyšet. Zdá se, že ruské politické vedení, které se donedávno snažilo vést dialog se západními partnery na principech reálné politicky nebo alespoň základního mezinárodního práva, změnilo svůj postoj. Po roce vojenského konfliktu se ukázalo, že dnešní konfrontace byla zorganizována kolektivním západem ani ne v posledních letech, ale před desítkami let kdy již v roce 2004 bylo zřejmé, že se Rusko snaží vymanit z neokoloniálních okovů postsovětského období. V důsledku toho Moskva konečně přijala pravidla hry vnucená západem a dává jasně najevo, že ze své strany již nevidí důvody, jak mírovou cestou vyřešit nahromaděné rozpory se zeměmi NATO a je připravena vstoupit do totální války. Potvrzuje to i tisková konference ministra zahraničních věcí Ruska Sergeja Lavrova, která schrnula výsledky ruské diplomacie v roce 2022. Ruský minister popsal současnou situaci extrémně tvrdě. To, co se nyní děje na Ukrajině, je výsledkem mnoha let příprav Spojených států a jejich satelitů na zahájení globální hybridní války proti Ruské federaci. Tuto skutečnost nikdo neskrývá. Vyplývá to z prohlášení nezaujatých západních politologů, vědců a politiků. Jan Bremer, profesor politologie na Kolumbijské univerzitě, ve svém nedávném článku napsal. Nejsme ve studené válce s Ruskem, jsme v horké válce s Ruskem. Teď je to zástupná válka. A na to s ním přímo nebojuje. Bojujeme s ním přes Ukrajinu. Toto přiznání je upřímné a tento závěr leží na povrchu. Je zvláštní, že se to někteří lidé snaží vyvrátit. Nedávno chorvatský prezident Zoran Milanovič řekl, že jde o válku NATO. Otevřené a upřímné prohlášení. Před několika týdny Henry Kissinger předtím, než ve svém nedávném článku naléhal na NATO, aby přijalo Ukrajinu, jasně napsal, že to, co se děje na Ukrajině střetem soupeřením dvou jaderných mocností o kontrolu nad tímto územím. Je dostatečně jasné, co tím myslel. Naši západní partneři jsou lstiví a vehementně spěnou u úst se snaží dokázat, že nebojují proti Rusku, ale pouze pomáhají Ukrajině reagovat na agresi a obnovit její územní celistvost. Rozsah jejich podpory jasně ukazuje. Že Západ sadil hodně na svou válku proti Rusku to je zřejmé. Události kolem Ukrajiny odhalily implicitně dozávající touhu Spojených států přestat usilovat o posílení své globální pozice ve světě legitimními prostředky a přejít na nelegitimní metody, aby si zajistili svou dominanci. Všechno je v pohybu. Kdysi uctívané mechanismy a instituce, které vytvořil západ pod vedením USA byly odhozeny, a ne kvůli tomu, co vidíme na Ukrajině. Volný trh, spravedlivá soutěž, svobodné podnikání, nedotknutelnost vlastnictví, presumce neviny, jedním slovem vše, na čem byl založen západní model globalizace, se přes noc zhroutilo. Na Rusko a další problematické země byly uvaleny sankce. Je jasné, že sankce mohou být kdykoliv uvaleny na kteroukoliv zemi, která tak či onak odmítá bezmyšlenkovitě plnit americké příkazy. Evropská unie se zcela podřídila této americké diktatuře, o tom nemá smysl dlouze diskutovat. Stejně jako Napoleon, který zmobilizoval téměř celou Evropu proti ruské říši, a Hitler, který obsadil a postavil do zbraně většinu evropských zemí a vrhl je proti Sovětskému svazu, Spojené státy vytvořily koalici téměř všech evropských členských států NATO a EU a prostřednictvím Ukrajiny v zastoupení vedou válku proti Rusku se starým stejným cílem konečně vyřešit ruskou otázku jako Hitler, který hledal konečné řešení židovské otázky. V poslední době se ve veřejném prostoru začínají objevovat zprávy o personálních změnách v ruském politickém a vojenském vedení. Zejména dochází ke změnám na vrcholných postech v klíčových politických orgánech, jako je prezidentská administrativa, rada bezpečnosti, speciální služby a tak Byly zahájeny kontroly, které mají objasnit dodržování úředních funkcí několika vysokých úředníků a prověřují se jejich vazby na cizí státy a případné korupční jednání. Ke změnám došlo i na ruské ministerstvu obrany. Velitelem ruské skupiny vojsk v zóně speciální vojenské operace na Ukrajině byl jmenován armádní generál Valery Gerasimov, čímž došlo ke zkrácení řetězce velení. Byl to on, kdo v čele armády bojoval s čečenskými ozbrojenci, organizoval operaci v Sýrii a od listopadu 2012 stojí v čele generálního štábu ruských ozbrojených sil. Změny ve vedení ruské armády mohou naznačovat novou etapu bojů na Ukrajině. Noví generálové byli také jmenováni do řad dalších klíčových funkcí na ministerstvu obrany. V lednu začala ruská armáda demonstrativně posilovat systém protizdušné obrany v hlavním městě. V posledních dnech byly online široce sdíleny záběry nových systémů protizdušné obrany rozmístěných v blízkosti rozhodovacích center, například poblíž Moskevského Kremlu a budovy ministerstva obrany. To vše odráží měnící se vizi Kremlu o probíhajících procesech a jeho připravenost odpovědět na výzvu západu. Vytrvalost euroatlantických elit nakonec Rusko ocenilo a dostalo se jim důstojné odezvy. Bohužel postoj Západu znamená, že svět už nemůže doufat v brzký konec války v Evropě. Navíc je pravděpodobné, že konflikt bude eskalovat. Jsme v polovině dnešního monitoru a já teď prosím pozor, přátelé. Mám tu takovou malou vsuvku. Zajisté víte, že včera proběhlo první stání soudního procesu proti našemu rádiu a proti kolegovi Vladimíru Kapalovi, Josefu Skálovi a Jiřímu Šifrínovi. Když se to tak vezme kolem a kolem, tak se našemu rádiu dostalo té pochybné cti býti prvním z médií, které v nových pořádcích stanulo před soudem v politickém procesu. Jediné, co na tomto odpudivém divadle je zatím potěšující, je to, že obžalované přišla podpořit spousta lidí, jejíž větší část se do jednací síně nedostala. Všem těm, kteří přišli obžalované podpořit, patří dík, už jen proto, že nestratili paměť a svou přítomností dali najevo, že jim není lhostejné ono brutální ořezávání svobod, o kterých jsme si mysleli, že jsme je po listopadu 89 opět získali. Je to takové dejaví. Nikdy, ale opravdu nikdy, jak by pravil klasik, bych nepředpokládal, že se něčeho takového dožijí. Tato soudní fraška, nebo spíš tragikomedie, bude pokračovat 3. března v 9 hodin. A pravděpodobně v té největší jednací síni, takže ti, kteří si návštěvu u tohoto soudu zopakují, budou mít možnost, na rozdíl od včerejška, se do jednací síně dostat. Nebudu se tu o tomto procesu dále šířit a komentovat jej. Kolega Vladimír Kapal vám o tom řekne své a podrobněji v dalším pořadu hned po skončení tohoto monitoru, kde bude mít co by hosta doktorku Soňu Pekovou. Malá leč významem velká vsuvka skončila a my teď budeme pokračovat svou cestou mediálním prostorem. U následujícího vás možná napadne něco o podobnosti čistě náhodné. Zvědavec: Komentář Richarda Lišky z 1. února: 90 let od doby, kdy byl Adolf Hitler jmenován kancléřem Německa. Včera tomu bylo přesně 90 let, co byl 30. ledna 1933 nacistický vůdce Adolf Hitler jmenován do úřadu německého kancléře, čímž bylo zahájeno fašistické uchvácení moci a nakonec i druhá světová válka. Němečtí historikové často diskutují o tom, zda Hitlerovo jmenování kancléřem bylo uchopením moci nebo nástup k moci. Na jedné straně byl Hitler jmenován kancléřem prezidentem Paulem von Hindenburgem v souladu s ústavou. Na druhé straně nacisté neustále eskalovali pouliční násilí proti levicovým skupinám, zejména proti mocné komunistické straně Německa. A Hindenburg čelil rozsáhlému politickému a sociálnímu tlaku německých průmyslových magnátů, aby jí jmenoval Hitlera kancléřem, nebo čelil otevřené občanské válce. Podobnost s násilím liberálních retardů dnešních dnů je docela vysoká zatím nejsou tak agresivní. Národně socialistická německá dělnická strana NSDAP nebo také nacisté byla založena v roce 1920 po první světové válce, ale mnohé z jejich základních myšlenek byly vytvořeny až o desetiletí později. Rasistický nacionalismus, který viděl Německo jako osídlené čistými etnickými Němci, a nečistými jinými rasami, byl kombinován s šílenou zuživostí namířenou prostým mocnostem dohody za ponižující podmínky německé kapitulace v roce 1919, a také na lidi v Německu, kteří o nacistech tvrdili, že se s nimi spikli. Stalo se to také v důsledku občanské války, ve které Freikorps neboli pravicové skupiny demobilizovaných veteránů pomohli sociálně demokratické vládě rozdrtit komunistické povstání. NSDAP se inspirovala převzetím moci Benita Mussoliniho v Itálii v říjnu 1922, což vyneslo k moci první fašistickou vládu v Evropě. O rok později, v listopadu 1923, zahájili nacisté pokus o převzetí moci v Mnichově, hlavním městě německého státu Bavorsko – Přestože do svých řad počítali válečného hrdinu generála Ericha Ludendorfa, německá armádní posádka jej odmítla podpořit a povstání potlačila, přičemž vůdci byli poté zajati a uvězněni. Když byl Hitler o rok později propuštěn, New York Times ho popsali jako skroceného vězením a že se ho již není potřeba bát. Fanatický antikomunismus nacistické strany v Německu a fašistické strany v Itálii. K ním přitahoval podporu kapitalistické společnosti, které se nejvíce obávaly uchvácení moci dělnickou třídou. Bohaté kapitalistické elity, která vlastnila průmysl a půdu země. Mezi podporovatele patřil Fritz Thyssen, syn průmyslového magnáta Augusta Thyssena, který před rokem 1932 nadspal nacistům 1 milion řížských marek. Ředitelem Thyssenových amerických fondů byl Prescott Bush, otec bývalého prezidenta USA George Bushe staršího a dědeček bývalého prezidenta USA George Volker Bushe. Bushův majetek byl zabaven v roce 1942 na základě zákona o obchodování s nepřítelem a mnozí v té době očekávali, že bude stíhán za napomáhání nepříteli. Mezi další finanční podporovatele patřil průmyslník Ernst von Borsig, jeden z nejbohatších mužů v Prusku. Gustav a jeho syn Alfred Krupp z průmyslové dynastie Krupů a konglomerát IG Farben. Tito a další podporovatelé sehráli klíčovou roli v nátlaku na Hindenburga, aby jí jmenoval Hitlera kancléřem a v listopadu 1932 mu společně s konzervativními politiky Francem von Papenem a Alfredem Hugenbergem napsali dopis, ve kterém naléhali na německého prezidenta, aby jí jmenoval Hitlera kancléřem. Tyto a mnohé další korporace v Německu a dalších zemích později bohatě profitovaly z německé válečné mašinérie a holokaustu, přičemž IG Farben vyráběl nechválně známý jedovatý plyn Cyklon B, používaný ve vyhlazovacích táborech. Více se lze dočíst v knize nacistické kořeny EU. O tom, kdo financoval Hitler, je možné se dozvědět z videí na YouTube. Rozpory Výmarské republiky, německého státu vzniklého po zrušení monarchie v roce 1918, se koncem 20. let 20. století vyhrotily, Ekonomická stagnace a hyperinflace, částečně způsobená masivním očkodněním, které Německo dlužilo vítězné Francii a Británii, a ztrátou nejprůmyslovějších oblastí země, se ještě zhoršily poté, co v říjnu 1929 udeřila velká hospodářská krize. Trvalý pokles podpory SPD vládě souběžně se vzestupem popularity komunistů a fašistů, kteří nabízeli odpovědi na řešení německých problémů. Mimo Sovětský svaz byla komunistická strana Německa největší a nejmocnější na světě. Vznikla odštěpením od SPD během války poté, co několik členů, včetně Rozy Luxemburgové a Karla Liebknechta a Kláry Cetkinové, odmítlo náhlý obrat SPD v její protiválečné pozici. Ačkoliv SPD rozdrtila povstání komunistů v roce 1919 v Lucembursku a zavraždila tisíce jejich členů, včetně Luxemburkové a Liebknechta. Strana se později ve 20. letech vrátila. Obvinovala kapitalistickou vládnoucí třídu z neduhů německé dělnické třídy a odmítala militarismus a rasismus nacionalistického hnutí. Jak NSDAP rostla na síle a začínala útočit na komunisty, židy a další skupiny, komunistická strana vytvořila militantní organizace, aby se bránila. Liga červených frontových bojovníků a později antifašistická akce, z nichž poslední posloužil jako inspirace pro moderní hnutí Antifa. Komunisté i nacisté také získali volební sílu a řížský sněm, kdysi ovládaný SPD, se stal politickou svobodou pro všechny, v níž se strany snažili vytvářet a udržovat koalice. Sociální a ekonomický chaos vedl k rozpadu demokracie a v roce 1930 dostal Heinrich Bruning ze strany středu diktátorskou moc od prezidenta von Hindenburga, který do května 1932 vydával dekrety Bruningovým jménem. V březnu 1932 Hitler kandidoval v prezidentských volbách proti Hindenburgovi a těžce prohrál, když získal 36,7% hlasů proti Hindenburgovým 53%. Na třetí místě skončil Ernst Thälmann z komunistické strany s 10%. NSDAP jako celek však nadále stoupala a ve volbách do Reichstagu v červenci toho roku získala ohromujících 123 křesel, Čím zdvojnásobila svou sílu a stala se největší stranou v zákonodárných zborech, i když jí stále chyběla většina. Komunisté a sociální demokraté převyšovali počet fašistů, pokud se jejich počet sečetl, ale ostré spory mezi frakcemi jim bránili ve sjednocení. V pozdějších listopadových volbách ztratili nacisté 21 křesel a několik milionů hlasů, přičemž většinu získala komunistická strana. Volby však nevyřešily žádný z problémů stojících za neúspěchem červencových voleb. Pod tlakem průmyslové elity země a jejich konzervativních, nenacistických politických vůdců Hindenburg neochotně souhlasil se jmenováním svého bývalého volebního rivala předsedou vlády, protože věřil, že jeho zranitelná pozice ho učiní zcela závislým na Hindenburgovi a von Papenovi. Mílili se. Historie budíš poučením i nyní, protože pokud dostanou naší liberální retardi pokyn, klidně obléknou hnědé košile. Je tu poznámka, zdrojem byly veřejně dostupné informace. Ze zahraničí už toho bylo asi dost, tak pojďme aspoň na těch posledních 20 minut domů a vezměme si na pomoc kverulanta. Jak vexláci z arcibiskupství prodávají jindřížskou věž. Kardinál Duka převedl v minulosti v rozporu s církevním právem na svoji soukromou nadaci majetek církve v hodnotě téměř půl miliardy korun. V květnu 2022 byl Duka z funkce primase Českého konečně odvolán, ale problematické transakce pokračují dál. Nejnověji prodejem jindřížské věže. Více již v reportáži České televize. Mimochodem na jejím konci uvidíte, jak vysoký církevní představitel generální vikář Jan Balík před otázkami reportéru České televize utekl jako malý kluk přistížený při krádeži kasičky v kostele. Na skonku roku 2020 kardinál Duka převedl v rozporu s církevním právem na svoji soukromou nadaci majetek církve v hodnotě téměř čtvrt miliardy korun. V srpnu 2021 pak další církevní pozemky v hodnotě téměř 170 milionů korun. Mimo to byla za Duky vybudována rozsáhlá, neprůhledná vlastnická struktura firem, kam byl vyveden další majetek církve. Jedním z hlavních hybatelů těchto tunelů byl mimo generálního vykáže Balíka i bývalý výkonný ředitel arcibiskupství Antonín Juriga. Když byl loni v květnu duka konečně odvolán z postu arcibiskupa Pražského, dostal hodinovou výpověď i tunelář Juriga. Další hybatel tunelování Jan Balík však na vysoké pozici generálního vikáře zůstal. Jan Balík a Bexlácký prodej Jindřišské věže. Na přelomu roku 2022 a 2023. Se začal prodej ojedinělé gotické památky Jindřišské věže. Zásadní podraz tohoto prodeje spočívá v tom, že arcibiskupství prodává věž bez dohody s nájemcem věže, který do ní investoval velké desítky milionů korun s tím, že si svou investici odbydlí užíváním věže do roku 2044. Nájemce za svoje pořídil před lety ve vybydlené věži ve stavbu podstatě tak vzniká nová věž ve staré věži. Arcibiskupství věž nabídlo za 75 milionů korun, zájemců je přes 30 a cena se podle nabídek vyšplhala přes 100 milionů korun, uvádí arcibiskupství. Jediným kritériem je výše ceny. Arcibiskupství je tak naprosto jedno, kdo si věž koupí a co s ní bude dělat s magistrátem, který měl o unikátní památku také zájem, odmítlo arcibiskupství jednat a vzkázalo mu, že může podat nabídku a když bude nejvyšší, tak mu věž prodá. Nezávislý pozorovatel by patrně čekal, že ti, kdo se prohlašují za zástupce Ježíše Krista na zemi, se budou orientovat na jiné hodnoty, než je co největší balík peněz. Takový pozorovatel však bude zklamán a ne dosti na tomto vexláském chování, odborníci poukazují na to, že církev přichází o desítky milionů při prodejích lukrativních pozemků v okolí Prahy. Církevní majetek nemá být tunelován, ale má sloužit široké, nikoli jen katolické veřejnosti. Kverulant se mapování tunelování církevního majetku věnuje dlouhodobě. Důka nese zveřejnění kverulantových zjištění velmi nelibě, a s kverulantem se opakovaně soudí. Duka chce od kverulanta 3 miliony korun a omluvu. Následující prostor je pro Štěpána Chába. Jižní Korea si z České republiky dělá levnou montovnu. Tvrdá čísla platů v Koreji i u nás. Na Ústecku si jihokorejská společnost Nexentir postavila svou první montovnu na pneumatiky v celé Evropě. Montovnu ve smyslu výroby bez přidané hodnoty. Plat je od roku 2019 bez změny neroste. Tamní zaměstnanci se po mnoha měsíčním jednání dostali až do bodu, kdy zahajují stávku. Právě dnes. Zároveň proběhne demonstrace před jihokorejskou ambasádou. Vedení firmy označuje stávku za nelegální. Podle zaměstnanců i odborů se firma chová arogantně. Podíval jsem se na samotné platy, jak v České republice, tak i v domovském státě společnosti. U nás zaměstnanci nedosahují ani 23 tisíc měsíčně, bez ohledu na délku odsloužených let. Je přece logické, že když si postavila Nexen týr výrobu v vzhledné montovně, očekává tedy, že práce tady bude levná. Přitom v domovském státě, v Jižní Koreji, se Nexen ukazuje jako firma uvědomělá, sociálně zodpovědná a nabízí zajímavé platy. Jen nástupní plat je v Koreji ve výši 57 411 korun a to je očištěný plat od veškerých sociálních bonusů, které v Jižní Koreji společnost musí dle tamních zákonů nabízet. Jako například zohlednění toho, pokud má zaměstnanec dítě nebo kolik je z jeho platu vyživovaných lidí. Tam lze počítat i zaměstnancovi staré rodiče, jestli jsem to správně pochopil. Nakoukl jsem jen tak pro zajímavost na cenu mouky. Mouka je základ. U nás 21,90 korun za kilo. V Jižní Koreji 22,40 za kilo. Mají tam dráž, ale nedá se nic dělat, musí brát více než dvojnásobné platy nástupní, nebo by je tamní obyvatelé utloukli. Po zásluze. Komické je v tomto případě prohlášení předsedy rady firmy Kang Beong Yonga, Víra, že společnost existuje díky svým zaměstnancům a pokud se k tomuto přesvědčení přidá nadšení a kreativita jejich zaměstnanců, Nexentir se bude nadále rozvíjet. To řekl na 70. výročí existence firmy. To je ale krásná firmní politika, že? Taková vstřícná vůči zaměstnancům. Ten Kang to musí být zlatý člověk. Dokonce přijel i na slavnostní otevření montovny na Ústecku, kde se berou otrocké almužny a jejíž vedení označuje požadavek zaměstnanců na růst mez za nelegální. Byč na ně, sice marketingově propracovaný, avšak Kang mluvil o víře v zaměstnance, ale byč. Ale připomeňme si historii anabázen Nexentie v České republice. Za premiéra Bohuslava Sobotky a ministra financí Andreje Babiše proběhla vlna státních investičních pobídek, které měly do země přilákat zahraniční investory. Zavést Českou republiku dalšími montovnami. Jednu celou čtvrtinu pobídek dostala právě firma Nexentir. A to ve výši 3,6 miliardy korun. To je 3600 milionů. No není to báječné? Můžeme to nazvat duchem devadesátek, který nás tu pořád straší. Kolonie, montovna. Bylo potřeba přilákat zahraniční firmu, nabídnout ji zaměstnancem, který může dát nuzné platy. Postarat se o investora. Že by padala v úvahu pobídka pro českého výrobce pneumatik, aby peníze zůstaly v republice? Ne, děkujeme, to už je na naše politiky příliš složité uvažování. A navíc není na čem stavět. Za těch 30 let jsme si nevybudovali dostatečně silnou podnikatelskou šlechtu. Prostě se nám to nepovedlo. Zemi jsme totiž nebudovali, ale vyprodávali za korálky a za cátka, jako ti indiáni. Smutné je, že my ve středu Evropy, na vrcholu civilizačního zepětí lidstva, členové Evropské unie i NATO, děláme podceky korejcům, kteří nás utloukli kapitálem. Protože my žádný vlastní nemáme. Je strašlivé, že po 30 letech posametového života naší republiky jsme v roli slouhy, který za levno vyrobí a nebrblá. To je přesně ten okamžik, kdy já, duše mírná, pacifistická a nenásilná, začnu někde v hloubi žaludku vyluzovat temný zvuk, který se pomalu mění na revoluční hesla, požadavky po defenestracích, a pak mi dojde, že tolik oken v republice nemáme, abychom z nich dokázali vyházet všechny ty jednotlivé neschopy, kteří si říkali vládní politici České republiky. Ale i krajští a obecní. Jedna banda, která celých 30 let vede zemi do stavu, kdy nám dělá páníčka Koréc, Němec, Holandian, Číňan, Polák, Maďar, Ital, Američan, Francouz. Jediný, komu snad bože, snad nesloužíme je Botswana. Ale Bůh jestli. To naprosto postrádá důstojnost středoevropské země. Co jste tam těch 30 let v těch svých elitářských pozicích dělali? Rozprodávali republiku? Ničili její budoucnost? To je téma pro revoluci. Od podlahy, od sklepa. Ne pouze tisícovka zaměstnanců firmy Nexentiers Ústecka. Ale celá země by měla křičet, kam jste nás to zavlekli. Proč jste zničili naši budoucnost? Proč jste z nás udělali neschopnou montovnu? A nástup? Klaus Zeman, Paroubek Špidla, Kalousek, Babiš, Sobotka Fiala a další majáci globálního obchodu. Nástup a vysvětlovat a vysvětlovat. Ale vy jste jako ti Korejci, arogantní, slepí, s jediným návodem: Když je ousko, měli bychom snížit důchody a sebrat samoživitelkám a ubrat na platech a víc zdanit tu holotu. Lezu po stropě, právě teď. A dnešní monitor uzavřeme komentářem Jindřicha Kulhavého. Opravdu tomu tak je. Reforma důchodového systému, změna valorizace důchodů, navýšení majetkových daní a to jak z nemovitostí, tak i z věcí movitých, mohutná pomoc Ukrajině včetně lidských zdrojů. Generál Pavel se rozjel a bude zajímavé sledovat, jak bude mnohým voličům pěti koalice i Pavla tuhnout úsměv. Třeba při x násobku současné výše úhrad daně za vaše domy. Přesto zatím nejkatastrofálnějším počinem s výjimkou kandidatury na pozhlavy státu bylo kontaktování vedení Tajvanu hned po zvolení. Pavel ještě nedosednul ani na pomyslný stolec a už stihl jít ve šlépě jich dalšího všeobecného škůdce vystrčila. Reakce Číny na sebe nenechala dlouho čekat a jen se potvrdilo, že vítězem voleb je pouze ideologií postižený diplomatický analfabet. Možná to zní tvrdě a mnoho lidí nás bude kritizovat, nicméně Čína je ve světě velmi uctívaným obchodním partnerem, jehož si váží i většina velmocí bez ohledu na poměřování svalů mezi Pekingem a Washingtonem. Číňané expandují nejen po Ázii a Evropě, ale jejich usilovná činnost je vnímatelná už i v Africe. Nikdo nenabádá k podlézání nejlidnatnějšímu státu a ani tamnímu systému, Nicméně zbytečná provokace, schovávaná za nesmyslné řeči o svobodě Tajvanců, už jednou stála naši zemi a některé podnikatelské subjekty dost peněz a přivodila ztrátu obchodních kontaktů. Hlupáci ve vrcholných politických funkcích ani netuší, jak složité je vytvořit fungující partnerství a jak snadno se o něj přijde. Ostatně škoda, auto o tom už ví své. Je s podivem, jak falešně hovoří o realitě na Ukrajině bývalý vrcholný voják z povolání. Neustálým doplňováním techniky se pouze prodlužuje ukrajinská agonie. Zbytečně umírají lidé, do armády už jsou nahnáni i 16-letí mladíci. To se dělo v Německu v průběhu druhé světové války. Pavel by měl mít mnohem větší schopnost seriózně analyzovat skutečný stav. Jako bývalý vysoce postavený činovník NATO by měl mít navíc daleko lepší znalosti techniky potenciálního soupeře a vědět, že výzbroj Ruska a její progres jsou ve zbytku světa jen těžko srovnatelné. Místo toho se Pavel přidal k agresivitě laděné části naší politické scény a burcuje proti ruské nálady často postavené na naprosto šílených konstrukcích. Ne, Rusko si neidealizujeme – je to světová velmoc, největší a na nerostné i přírodní bohatství nejbohatší, také bezkonkurenčně světová extra třída mající své geopolitické zájmy. Ukrajina a její vývoj, cesta do područí anglosaských zemí a přibližování se prodloužené ruky Spojených států, tedy NATO, už bylo na současné vedení Ruské federace moc především v zájmu vlastní ochrany a z obavy o hrdý národ obývající velkou Rus prostě musela Moskva zasáhnout. Důvodů měla ještě více, na vojenskou operaci se připravovala a její vojenský průmysl jel jistě na plné obrátky dlouho předtím, než vstoupily ruské jednotky na území sousedního státu. Také vývoj nového druhu zbraní nebyl zanedbán a Rusové se pišní takovou technikou, že i Američané mají v celku zásadní respekt. Ten ztratili čeští politici. Dráždění Rusa přesahuje naše možnosti a připomíná idiocii nikoli už jen v raném stádiu. Jít bosou nohou na naštvanou kobru není dobrý nápad a důsledky mohou být nedozírné. Naopak šířit strach se daří vládě mezi vlastními občany. Svůj podíl na tom má ministr vnitra Rakušan. Možná už brzy vám zmizí z očí většina blogerů vystupujících kriticky proti vládě pěti koalice. Někteří z nich se stáhnou z obavy o svoji budoucnost, jiní budou volit velmi opatrná slova, největší rebelové uváznou dost možná v nitkách justice. Speciální rakušanem postavený tým nevznikl kvůli kybernetickým hrozbám, ale bude lovit ty, kteří naivně doufali v Ústavu České republiky dosud zaročenou svobodu slova. Jenže doba se mění a de facto se v mnohém vrací do doby před rokem 1989. Naše orientace se sice změnila o 180 stupňů, ale jinak můžete za názor opět trpět. Tehdy se projevy náklonosti k USA či Západu, dnes za to samé, k Rusku, Číně či Východu. Nakonec ještě k daním a důchodové reformě. Platit daně z vlastního majetku je další obrovská krádež a jejich navyšování v této době patří k dalšímu směřování k likvidaci národa. Je třeba si uvědomit, že pořízení si jakéhokoliv majetku předchází roky píle, dřiny a odříkání si platy v České republice jsou nesrovnatelné s těmi na západě, přesto naši lidé dokázali ušetřit na domy, auta a další věci, jejíž vlastnictví je elitám trnem v oku. Mnohokrát zdaněné příjmy tak mají dostat další přítěž. A ani důchodová reforma není ničím, co by mělo zlepšit život ve vstáří. Občané si prý mají na něj šetřit. Ovšem z čeho, to už nikdo neřekl. Vše výše uvedené vyšlo i z úst Petra Pavla. Je na vás, nakolik tomu věříte a jste ochotni v klidu přijímat další útisk. Můžete pochybovat, nedůvěřovat, myslet si, že jde o dezinformace. Ale jedno je jisté. Budoucnost ukáže, kde se nachází realita. No, vidíte to. Ta hodina utekla jako voda a jako obvykle se do ní nevešlo vše, co by si zasloužilo dostat se do éteru. Nedá se nic dělat, pokračovat budeme muset zase příště. To, co se do dnešního monitoru nevešlo, bude přebyto dalšími zprávami, úvahami a komentáři, neb doba, jak říká klasik, je těhotná děním, takže uvidíme. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia s vámi loučí a na pondělní setkání Ovšem Dálibucha Cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.